Užijte si léto s akční nabídkou lékáren Dr. Max. Laxigal. Účinný lék na akutní i chronickou zácpu. Nyní za 79 korun. Hilak Forte. Pro obnovu střevní mikroflóry při průjmu zácpě a při léčbě antibiotiky za 149 korun. Faktu. Velmi rychle zastavuje krvácení a tlumí bolest a svědění v oblasti konečníku. 20 čípků za 99 korun. Lékárny Dr. Max. Nízké ceny pro vaše zdraví.